meus brincadas, quando estiver em coisa, Surgeon Simulator z Minecraftu s Kabumem. A zdar! Vítejte u dalších doktorů z Minecraftu. Dneska budeme pokračovat teda u dalších levelů, dneska už to nebudeme na začátek tak zdržovat, jako jsme to zdržovali minule. Rovnou půjdeme do dalšího levelu, který je tady vedle, ne, tady do té, a je to teda Broken Robot, máme opravdu nějakýho robota. Jdeme na to. Tak ukáž, Počkej, tak to už bude co s tím redstonem, takže co tady máme teda? Zakničku, ukáž. Use pistons to move wool blocks on the right position. Aha, takže počkej. Máme jedno křiptonama, aby jsme je dostali na tu pozici dobrou, správnou. Jo. Ty red lampy. Jo. To bude zajímavý. Takže pokud se vám velký líbit, hoďte like, jenom by the way, a když tady bude třeba 800 likeů, bude to fakt parádička. No a já tady ten puzzle nechám na Kabumovi. A to máme ten redstone z toho minulého toho dílu. Ne, ten redstone ne, ten nemáš používat. A? To je krev, víš, ten redstone z minulého dílu, to byla krev. A tak tady je proč plate, počkej, tady to píše, robot, systém. No, to nedělá nic. Kravina, já tohle to nechám na Kabumovi, protože to bude... Ha? A on to dokonce dá možná. A nevím jako kam to mám pohybovat, jo? Ještě tamhle, tady! Máš pressure plate, tamhle. Hejbe, hele, Nazdar! To je nějaký jednoduchý, boha! Ani jsem nevěděl, jak to mám udělat, ale udělal jsem to, víš, jak pán. Hej, to bylo nějaký jednoduchý až moc, ne? Co je tady dál? No jasně. Jako protože to dělám já, tak je to moc jednoduchý, viď? Jako kdybys to dělal ty, tak to je hrozně těžký, viď? Jo, jasně. Hele, další. Hard block. My mu tam evidentně musíme dát srdce někam. To mám. Take the hard block from the chest and place it on the right spot. Jasně, takže máme ho si vzít teda z té čestky a máme ho dát na správné místo. Proč je tady všude zlato? Počkej, nejdřív koukni, kde má hlavu. Támhle, tak srdce je na pravý straně, takže on leží, takže... No jasně, ale proč je tady zlato? My potřebujeme... To je hrudní, to potřebujeme lepší pickaxe. A my právě potřebujeme ten? My nechcem zlato, my chcem... Patří, no, to srdce. Myslíš? Vím. Watch out. Expoze, pozor! Krávo. Pachal. Já level complete, to tam bouchlo. Ty vole, mu bouchnu hrudní. Aha. Okej. Co s tím goldem? Já nevím co s tím goldem, ale se ho nechám. Já bych ho rád někam položil, ale to nejde. My máme čestku, ne? Je to tady? Jo, tam hodí mi tam gold. já třeba jako rád nechám, proč to bylo dělaný z goldu. Proč jako? Brian. Aha. Herobrin. Dobrá hustý. Okej. Okay. Jsme dělali i minule Herobrina. Jo, já si to vůbec nepamatuju právě. No. Hele, co tady je? Já nemám nahoru, víš? Myšle seš dolů pro ty čestky, no? Ha. To je výborný. On už tam skočil. Počkej, že máme redstone dust a level. Počkej. Take the redstone, find and break skeleton skull and place the redstone dust instead. Co? Skull. Jak se mám dostat nahoru? No to já, to si mě předvejš, než jsi skočil, víš? Počkej, já to obejdu. Hejdej, čestka! Achievement. Kámo, já mám nějaký achievement. Jak se mám dostat nahoru? Aha, takhle. Jak mi to chtěl? Jo, tak se. Hej, zmetku. Staň, pojď pracovat. Pojď pracovat. Co máme dělat? No, počkej, ti ho řeknu. Máme zničit nějakou hlavu, tady. Tady. Je po ní. A dá tam redstone. Nazdar, macha virus, koronavirus! Ajaj. To je dobrý. Prostě mám tak strašně dal z do hajzu. Co to je? Jseš normální, to je koronavirus. Myslíš? No tak to vím, ne? Jak jako vím? Ty mě Zap to. Já mám meč? Já taky ne ještě, to si musíme koupit. Odkud oni lezou? No, prostě furt jsou, je jich tady hrozně moc. Tady nějaký schodil dolů jako jo, ale... Jo,
Počkej. Já jsem ne, Versát, ne, Verus. Dobrý? Dobrý. Dobrý, tak počkej, já... Co? Ještě furt něco? Tady, tady, dole jsou, tady. Tady, já jsem, oni šli za mnou dolů. Dobrý, máme to, máme to hotový. U nich je tu víc ještě. Ještě tady jsou dva dementi zase. No, já je tam nalákal, víš, aby... aby tě zabili. Tyba, ty seš nenormálně, ale to slníčko! Takhle to má být. Ne, jo. Jseš normální! Jo, pohodě. Teď jsem to neudělal já. Vždyť já pomoze, boj se. Já bych si nešel. A je to. Find a pressure plate and seek answer. Find a pressure plate. Jako? Já nevím, tady je něco? Už mám iron block. Mám hrozně divný zvuky tady, boha, to je šílený, boha, co to sakra je. Vypadá to, že už je to teda všechno v pohodě, lidi, zase nám to před chvilkou tady spadlo a bylo to pěkně v hajzlu. Nicméně máme teďkom tady najít nějaký pressure plate. Pičo, já se spadnu. Okej, okay, to jsem třeba jako nečekal, okej. Okay. Problémík je to, že já se musím portnout teda asi na Kabuma, nechod tam. Já se portnu na tebe. A máme nejít... pressure plate. Nevím. Taký trošku jako divný, možná jestli ten pressure plate není někde jako vzadu? Ve očích, ne? Tady je slza, Herobrine, jo, slza. Jo, tady hele! I found the pressure plate. Tady zatím někde. Něco se nám... Co je? Herobrine nejst. Aha! On nám, po nás jde, ne? Ne, to je... Ten, prostě jenom, no musíme se odsud dostat, jednoduše, to je puzzle. Puzzle? Jo. Já už to mám. Jak ses tam dostal, kde seš? Koro. Jak ses tam dostal? Nějak bokem. Jo, já tam jsem taky. Jasně, tak tady zrovna tudy ne, ale. Ne! Ten Herobrine nám dává zabrat. Ale už tam budu na konci. Jak se tam dostáváš tak rychle? A nevím no, jdu prostě no. Já taky jdu, ale prostě on... Sakra, jak to Kabume děláš? Jo, já už taky tady jdu tou stejnou cestou jako ty. Tak já ti řeknu, že byla špatná. Ne. No tak tady o této nikam nevede. Ne! Ha? Tady. Button, tady je button. Já jsem mamáčku. Je, my jsme dostali 4 expy, tak si můžeme koupit, můžeme si koupit aspoň ten meč, ne? No jasně, já si jdu koupit ještě tohleto, XPčka. Já taky, taky, taky. Já mám 1500 těch kostí. Já měl jeden. Já měl 5. Čekej, šup, takže 3. No, mám 11, takže tím pádem. Nemám pickaxe. Hele, já nevím, mě zatím asi ten ironovej stačí, si myslím, teda pokud tam potom... To si potom, Diamond Sword. Pokud tam nebude obsidian, přece jenom, víš co. No to jo, no, ty vůbec, tak ho radši kup. Už nemám. Zkusme váhy. No, to asi jsme. Takže máme oba dva meč, viď? Jo! Okay. Ale Alien Invasion. Okay. Tam bude obsidian na 100 pro, jako. Doufej, že ne. Dobře, tohle to bude asi poslední level, jo? Dáme lidi jako poslední level, protože... No, protože tady je obsidian. To si děláš legraci, ne? Ne. Ne. A... Hlavně, že máme oba dva met, říkám to. Počkej, co tady je, kámo? Level 6, jo? Level 6, počkej. Co tady, co tam je napsáno? To save our alien... Chceme zachránit našeho aliena. You have to find 2 redstone blocks and place them in the box. Aha, dobře, takže 2 redstone bloky musíme vymajnovat, jo? A no, to je super. To bude zábava. Tady je páčka, co dělá? No, zkus to. Něco to otevřelo. Mě zajímalo teda co, obsidianový dveře. Hele, mám první redstone blok. Kde? Našel jsi ho tam?
obsidiana, mám ho u sebe. Jo, takhle. Hele, tady to, tady se otevře, tu páčku se otevřeli, jakoby ty, tam kom to máme dát, víš. Aha. Paráda, počkej, tak... Hele, tak můžeme zničit prostě asi všechno, no, jako... Aspoň... Kolem toho, já mám pocit, že oni, že to bude zavřený tady v tom. Mám druhej! Oh, nice. To schovaný, já mám oba dva, myslím. Tak to zkus, schválně, zkus to tam hodit, tady ječko. Jenom jeden, on je spadlej tamhle, ty vogo, pod tím obsidianem. Jako fakt? Už ho mám. Dobrý, což už jsem se lehnul. Kam tam hodit? Dej, ke mně pojď. Vole, já jsem spadnul někam do díry. A portnu kabuma. Ej, zatím, tady. Kam? Tady, do toho srdíčka. No, no, do těch boxů tady. Eins, zwei. Aha. Teď budeme bojovat, koukej, ale už má nedy ten den. Radši. Ale nic se neděje. Proč se nic neděje? Včas jsme něco nerozbili. Ty, kabube. To neříkej, no. To mi neříkej. Počkej, možná jestli něco v tý... Tady v tom a tom jestli něco nej. Joha, teďko ten lever, tenhle lever máme stisknout. Já jdu. Tady. Stiskni to. Ha? No go, Alliance Mount, jaký Alliance zvířata? Ne, máme jít do, právě jeho, do jeho pusy, teďko momentálně. Já už jsem tady. Kabum tam vles. Press button below. Cože? My jsme vyhol, no, jsou tady monstra, my jsme vyhol těle teď momentálně, ajajaj, aha. Cože, já to rychle, to je zase další virus. Kurňa, je proč jsi tady tolik? Tady jsou i ještěrky. Ještěrky? Ale oni mají nějaký moc toho, ne? Moc životu. Taky si říkám, ale zatím přežíváme. Jo, malýho jsem dál. Já umírám. Já budu mrtvej, taky na chvilku. A tak já mám 3 životy. Dobrý, bakterii jsem jakou zabil. To zabil, taky něco. Hele, tady toho, a jak se to jmenuje, to sračka, co ta ještěrka. Ještěrka. Silverfishka. No, mám to. Po něm. Fuj. Co tady, escape. Level 6 complete, yes. To bylo hodně těžký, teda bych se přiznal teďko na konci. OK, myslím si, že pro dnešek to krásně stačí. Dneska to bylo takový trošičku víc obsáhlejší, udělali jsme zase víc levelů. A uvidíme, jako, jaký to bude příště. No, nicméně dnešní doktoři z Minecraftu, myslím tě, že se zpočátku. Dnešní doktoři z Minecraftu se s vámi loučej a uvidíme se někdy příště. A zatím, čus.